Dobrý den, vítám vás ve studiu Beta. A dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, vám již známý Tomáš Vandas. Tomáši, vítej a přeji ti dobrý večer. Hezký večer tobě, Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia a současně zdravím všechny v novém roce a doufám, že jste si ty svátky aspoň užili trošku v klidu a v pohodě. Tak ono, ten klid a pohodu tady jaksi nemáme teďka, že jo, protože to je celosvětový problém, k tomu se ještě dostaneme, ale teď v současné době asi nejvíce zajímá, co se týče té geopolitiky, situace ve Spojených státech, protože jak já to vidím, tak my jsme brali před lety Spojené státy jako takový výstavní, výkladní skříň demokracie, kde se dalo spolehnout na státní instituce, kde se dalo spolehnout, že soudy jsou opravdu nestranné a že opravdu se snaží postupovat podle práva a hlavně v rámci spravedlnosti, a to teďka už neplatí, zkrátka Spojené státy jako demokratický stát podle mě ho skončili. Jak to vidíš ty? Vladimír, já to vidím podobně. Samozřejmě, když se vrátíme před 4 lety k té situaci, kdy byl vlastně zcela nečekaně zvolen podceňovaný Donald Trump, tak tím se narušily plány těch amerických oligarchů a těch skupin, které měly samozřejmě svoje cíle. Takže najednou tady vznikla úplně nová situace. Vzešel tady vlastně člověk, který se stal prezidentem, který byl mimo ty tradiční politické skupiny, ať už té demokratické nebo republikánské strany, a najednou oni si nevěděli, co s tím počít. Takže po takovém váhání a víceméně okopávání kotníků ze strany médií v těch uplynulých letech, tak čím vlastně se blížil konec Trumpova mandátu a byl vlastně ještě završen tou prohrou, když říkám prohrou v uvozovkách, protože víme, kolik tam bylo nesčetných nesrovnalostí, machinací, podvodů, korespondenční hlasy a podobně. Takže tím, že došlo k tomu, že Donald Trump tímto způsobem prohrál volby, no tak oni už tu lavinu nenávisti vlastně spustili naplno. A to, co se děje dneska, tak to opravdu připomíná hon na čarodejnice a opravdu Spojené státy jako demokratická země, to už je minulost, protože když vidíme, že se nabádá, aby nikdo nezaměstnával lidi, co dělali pro Trumpa, aby byli všichni postihováni a souzeni ti, co byli v budově toho kapitolu, aby byl vymazán Donald Trump z filmu Sám doma 2, aby došlo k tomu, že by byl odvolán ještě před koncem svého mandátu za každou cenu, protože to by znamenalo, že by mohl za 4 roky znovu kandidovat. A toho se podle mého ti takzvaní demokraté bojí nejvíc, že by se za 4 roky Donald Trump mohl znovu ucházet a i vítězně o to, aby se vrátil do Bílého domu. Takže opravdu to, co se dneska děje, tak to je něco neuvěřitelného a já se obávám, že se to bude ještě stupňovat, protože nastupující prezident Biden, co si budeme namlouvat, má své zdravotní limity, je to vidět na něm na první pohled a jak bude dlouho schopen vlastně vykonávat svůj úřad, to si nikdo vůbec nedovede představit. A samozřejmě v záloze za ním je připravena ta progresivní neomarxistka Kamala Harrisová, aktivistka hnutí Black Lives Matter, která samozřejmě udělá všechno pro to, aby došlo k naplnění těch levičáckých cílů za podpory antify, anarchistů a podobně. Takže já se obávám, že Spojené státy jako rozdělenou zemi čekají neveselé zítřky a neveselá budoucnost. Já si to myslím taky. A ono, ty jsi zmínil před 4 roky, oni všichni totiž okolo Hillary Clintonové a demokratické strany, ale i mezi republikány, tak oni Trumpa brali jako šaška.
Ano, jako člověka, který nemá vůbec žádnou šanci, a republikáni ho nominovali, on vyhrál republikánský primárky, protože neměli nikoho. Oni skutečně neměli koho postavit, tak řekli, no tak tam dáme tedy toho Trumpa, aspoň si nebude nás to stát peníze, on si zaplatí kampaň sám. No a nikdo s ním nepočítal. A najednou on zvítězil. To byl takový šok, já jsem viděl Hillary Clintonovou právě v tehdy, v tom videu, ta se tvářila ještě překvapeněji než ty naši reportéři nebo redaktoři v České televizi. Přesně jo, tak. Takže tam... a teď si vem Vladimíra, že on sice jakoby prohrál volby, říkáme prohrál, ale skutečně víme, jaké tam byly nesrovnalosti a machinace, ale získal podporu téměř, já nevím, 80 milionů Američanů. Přesně tak. To je obrovské číslo, které před ním žádný republikánský prezident, kandidát nezískal. Takže já si myslím, že on v té své aktivitě bude zcela logicky pokračovat, i když opustí Bílý dům. Podle mě se nestáhne z veřejného života, jak by si mnozí i republikáni, i demokraté přáli. A bude v té své aktivitě pokračovat, protože opravdu mnozí Američané, hlavně na tom venkovu a podobně, tak v něm vidí skutečně naději pro lepší Ameriku a mají strach z toho, co se na ně řítí. Takže já si myslím, že opravdu dneska je cílem těch takzvaných demokratů zabránit tomu, aby Donald Trump mohl vlastně za ty 4 roky kandidovat znovu. To je to, oč se dneska vlastně hraje a proč tak zuřivě a usilovně demokraté chtějí podat tu druhou ústavní žalobu. To je úplně směšné, že jo, co se to tam děje v té Americe, kdyby to nebylo tragické, protože ovlivňují geopolitickou situaci na celém světě. Ty jsi správně řekl, že on, já jsem četl, že dokonce měl tolik hlasů jako nikdo předtím, ano. Ovšem Biden ho ještě překonal. Ano. A my víme, že to jsou lži na lži. A zase jsme viděli, co ten deep state, ty globalisti, co dovedou. Oni mají takovou moc, že včetně Soroše, protože Soroš ten byl proti Trumpovi a byl na straně Bidena, tak oni opravdu koho si vytipují, tak toho prosadí, i kdyby to mělo jít proti vůli celé Ameriky nebo celých Spojených států. Ale já se tě ptám jinak. Už teď, pak se ještě dostaneme k dalšímu fenoménu, který mě totálně dostal do kolen. Dostáváme se do situace, kdy se hovoří o tom, že Spojené státy jsou přesně v situaci jako v roce 1860, politické situaci. Dokonce už některé státy se jim to nelíbí a byl jeden jediný stát, zatím Texas, který prohlásil, že ve svém vlastním texaském kongresu bude jednat o opuštění z Unie, protože to mají takhle v zakládací smlouvě, že oni mohou vystoupit. Přidalo se k ním dalších 17 států, které chtějí, aby se opět začalo ctít právo. Tomáši, jak ta situace dopadla v 1860, vidíme nejkrvavějším konfliktem ve Spojených státech. Jak ty vidíš tu situaci teď? Myslíš si, že opravdu ti demokrati za pomocí Antify, BLM, gangů a podobných zrůd, který se neštítějí vražd, takže opravdu rozpoutají proti těm Američanům, jak se říkalo, že to je střední bílá americká vrstva, že proti ním rozpoutají něco jako občanskou válku? Tak samozřejmě to nebezpečí tady je vysoké, už z toho důvodu, jakým způsobem je ta Amerika dnes opravdu rozdělena. Na jedné straně opravdu ta střední třída, ten běžný Američan, a na straně druhé ty progresivní levičácké neomarxistické skupiny, které terorizují každého, kdo s nimi nejde, a rabují, vykrádají, zastrašují, prostě takže samozřejmě, jak říkám, to riziko tady je. Nicméně, a je to riziko ještě o to větší, že ten běžný Američan, ta běžná střída, si to nenechají líbit.
Už dnes vlastně vznikají různé skupiny domobrany jako reakce na to násilí těch levičáckých gangů. Takže to samozřejmě tu situaci ještě vyhrocuje a opravdu hrozí to, o čem se bavíme, rozdělení Ameriky, a může to mít opravdu nedozírné a krvavé následky. Samozřejmě někdo si může říct, no jo, oni tady fantazírují a podobně, ale skutečně, když se podíváš na to, co se tam dnes děje, tak to je opravdu velmi vysoké nebezpečí a teď záleží, jakým způsobem se to bude dál projevovat, zdali opravdu ti neomarxisté vedení tou Kamalou Harrisovou v pozici viceprezidentky budou dál tlačit na pilu, utahovat šrouby a prosazovat ty svoje vize, anebo jestli se na chviličku zastaví a budou se tvářit jakoby demokraticky a dají si na chviličku oddych, ale já se obávám, že ta situace je dneska tam tak vyhrocená, že opravdu to může dopadnout velice špatně. Víš, já jsem dneska si přečetl takový zajímavý článek a mě by zajímal tvůj názor. A bylo to o tom, že jedna 20-letá holka bílá ze střední vrstvy se zúčastnila těch šíleností BLM, těch černých gangů tam a zúčastňovala se toho jakoby na podporu právě téhleté svobody, jak oni tomu říkali. A rodiče jí říkali, prosím tě, nepleť se do toho, vždyť se tam střílí, aby si s náhodou nedošla k újmě. Ale ti samí rodiče pak byli protestovat u Kapitolu proti těm sfalšovaným volbám a proti těm sfalšovaným výrokům soudu. A v ten televizním záběru mě ta dcera 20-letá poznala a udala. A oni přišli oba o práci. Jinak ta dcera je na nich finančně celá závislá, protože studuje. Tomáši, nepřipadá ti to, prosím tebe, Pavku Morozova? No teď to chci říct, ty jsi mi to Vladimír vzal z pusy. Ano, to je přesně ono. A já jsem na to taky dneska reagoval na sociálních sítích, tento případ jsem zmiňoval a řekl jsem, je nová doba, rodiče dneska jsou pod dozorem dětí, děti no. udávají rodiče, prostě něco neuvěřitelného. A skutečně já jsem nezažil 50. léta minulého století, kdy skutečně ten bolševický teror byl nejkrutější, zavírání, pronásledování, ale já mám pocit, že když si člověk otevře ty archivy a čte si ty články a ty vzpomínky, takže to se dneska děje v tom novodobém hávu, kdy ti takzvaní demokraté opravdu dneska chtějí šikanovat, odsuzovat, trestat každého, kdo projeví jenom trochu jiný názor, než mají oni. A ty snahy o to rovnostářství, o prosazování té rovnostářské společnosti, ty levičácké názory, to skutečně je něco, co už tady v historii bylo a skutečně obávám se, že to spěje do velmi, velmi špatných konců, takže to, co dneska vidíme v Americe, to, co vidíme v západní Evropě a takové ty první body se objevují i u nás v české společnosti, kdy máme takové ty skupinky militantní, které by chtěly prosazovat to levičáctví, kontrolovat, jestli nemáš náhodou dva byty a kde si na to vzal a co s těmi byty děláš a jestli ho máš prázdný, tak ho předáš někomu, kdo tam bude bydlet. To už takové názory se objevují i u nás a pokud nechceme dopadnout opravdu jako na tom západě, no tak to musíme zarazit v zárodku, protože to je základ rozpadu společnosti, tradičních hodnot, všeho, co jsme tady v minulosti budovali, na čem jsme stavili tu tradiční společnost. Ano, měl jsi teďka na mysli určitě Piráty. Přesně tak. Protože Piráti se nazývají, že to je krajní levice, až extremistická levice. Ano. Oni sami to odmítají a já jsem se bavil s jedním politologem a ten mi říkal, ale to máš špatný názor, oni nejsou levice, oni jsou fašisti. A já bych řekl, že ten fašismus je jim mnohem a mnohem bližší, když si vezmeme, jak podporují Antifu a podobné BLM a všechno tohle, ano. nežli nějaké extrémně levičáctví, ale jak se tomu mají lidé u nás, abychom se nedostali do podobné situace bránit? Já tady
No a povídej. Povídej, Vladimíre. Já spíš vidím samozřejmě v tom, že my musíme, když to řeknu vlastenci, národovci, neustále na to upozorňovat, bojovat proti tomu, zdůrazňovat to nebezpečí, které hrozí třeba v té dvojkoalici, která dnes už se prezentuje jako Piráti a STAN, kteří půjdou společně do parlamentních voleb, které nás čekají na podzim, protože tam skutečně mám pocit, že mnozí lidé si vůbec neuvědomují, jaké nebezpečí zrovna z tohoto dvojbloku hrozí a co oni vlastně prosazují. Já mám pocit, že mnozí lidé prakticky nečtou ty volební programy a mají pořád zakódováno, že Piráti jsou nějací mladí lidé, kteří mají rádi svobodu a kteří prosazují tu svobodu na internetu a na sociálních sítích. No to tak samozřejmě mohlo mít možná na začátku, když ta Pirátská strana vznikala, ale dneska je to úplně něco jiného. A právě oni jsou těmi, kteří by prosazovali ty zákazy, restrikce a vlastně uzurpovali by si moc takovým způsobem, že každý, kdo by měl jiný názor, nebo kdo by se vymykal z toho jejich proudu, tak by byl terčem té šikany, trestního stíhání, odsuzování, zavírání. No přesně jako to známe z minulosti. Já právě, mně připadá teď, jako by paní Jourová nebyla nominovaná ANO, anebo ona byla nominovaná ANO, ale teď spíše by se mohla prakticky přiřadit k těm Pirátům, protože přesně to, co chce paní Jourová jako evropská komisařka, tak to chtějí i Piráti. Kontrolu no, internetu. Přesně vypovídá o té návaznosti i těchto subjektů vlastně na bruselskou centrálu, na Evropskou komisi. Protože vidíme, co prosazuje Evropská komise, co prosazuje Brusel, co by chtěli provést s Evropou, kam to směřují. No tak logicky paní Jourová, jako členka Evropské komise, tlumočí ty jejich myšlenky sem k nám do České republiky a znovu bychom měli i připomínat, že právě ona je nominantkou pana Babiše. Protože víme, že premiér Babiš se často v minulosti prezentoval jako člověk, kterému je vlastně svaté to národní cítění a ta národní myšlenka a pak tady nominuje do Evropské komise paní Jourovou, která když slyšíš, co povídá, co prosazuje, no tak to je člověku z toho naprosto špatně. Takže to jsou pořád velmi důležité věci, o kterých musíme mluvit, o kterých se musí diskutovat. A proto je dobře, že tady upozorňujeme na to nebezpečí a musíme ještě více a více i v předvolební kampani se o tom bavit a říkat, co by hrozilo, kdyby získal moc ten dvojblok Piráti, STAN za podpory těch dalších liberálních subjektů, protože to by se samozřejmě zcela obrátilo to směřování České republiky a my bychom se vrhli úplně do toho hlavního proudu té bruselské stoky. Takže z toho já mám obavy a jak říkám, jedině bavit se o tom, upozorňovat, přesvědčovat lidi a hlavně apelovat na ně, aby ti lidé, kteří mají odlišný názor, kteří by toto nechtěli, no tak aby k těm volbám přišli. A s tím bojujeme vlastně celou dobu, že ti lidé si myslí, že se nic neděje nebo že se nic nestane, když těm volbám nepůjdou. Tomáši, a teď jsme před velikým problémem a já bych chtěl slyšet tvůj názor. Tady se ten Bartoš velkohubě, já si nemůžu odpustit ten přídomek, kasal, že bude příštím premiérem, že vyhrají volby. A my teďka jsme před volbou a lidé naši voliči jsou taky před volbou. Pokud by ten dvojblok podporovaný tím trojkoalicí ODS, ČS, teda TOP 09 a KDU ČSL opravdu získal 101 hlasů, tak tady máme nového premiéra Bartoše. Kam by to vešlo, já jsem přesvědčen, že během roku bychom tady měli aspoň 500 000 migrantů. Vždyť oni to sem furt cpou. A přesto, že Babiš není vlastenec, to není v žádném případě, tak se tomuhle tomu hrozně brání, protože ví, co by to znamenalo. A teď mi řekni, Tomáši, kdo jiný
by mohl být premiérem. Máme tady volbu. Já nepředpokládám, přál bych si to, ale nepředpokládám, že by SPD získalo tolik procent, aby se mohlo uvažovat o Tomiovi jako premiérovi, jako o koaličním silném partnerovi, snad ano. Ale buď tady bude Bartoš, anebo tady bude Babiš. A teď Baborať. Já myslím, Vladimíre, že na to je celkem jasná odpověď pro nás, pro všechny. To totiž připomíná situaci při posledních prezidentských volbách. Buď tady bude Drahoš, anebo tady bude Zeman. Takže samozřejmě to, o čem se bavíme, to, co nastiňuješ, tak je velmi podobná situace. Já bych volil, nebo já bych respektive chtěl přesvědčovat ty lidi, aby když nechtějí volit národní strany, když nechtějí podpořit národní subjekt, tak samozřejmě, aby svůj hlas jako to menší zlo ano. dali stávajícímu hnutí ano. Protože určitě, a na tom se shodneme asi všichni, protože skutečně ta situace je vážná a pořád bude lepší, když to bude za té stávající situace. A myslím si, že je potřeba vytvořit i takovou situaci, aby se premiér Babiš musel třeba po příštích parlamentních volbách opírat o podporu národně orientovaného subjektu, což by byla úplně ideální situace, ano. protože by musel být na něm závislý a nemohl by se tedy nějakým způsobem pustit ze řetězu a dělat si, co by si chtěl. Takže v tomto případě já bych volil tu alternativu, o které říkám. Pokud nechceš volit národně orientovaný subjekt, tak podpoř samozřejmě to menší zlo, které je ale lepší volbou, než kdyby tady vládli prostě Piráti, STAN za podpory TOP 09, Lidovců, ODSky. I když já u té ODSky si nejsem úplně jist, jak se ta situace bude po těch parlamentních volbách vyvíjet, protože už dneska se tam objevují třenice a nesoulady a ta členská základna, co mám informace, moc není spokojena s tím trojblokem, který byl ustanoven hlavně s TOP 09 a s Lidovci. Takže je otázka, jakým způsobem bude směřování těch jednotlivých subjektů po parlamentních volbách. Ale já bych řekl, Tomáši, před parlamentními volbami. Vzpomeň si na minulé volby, předminulé volby, předpředminulé volby. Několikrát se už tady rýsovaly koalice. A vždycky se pamatujeme čtyř koalici vlastně. Ano, vždycky se to rozpadlo, ano. protože se ano. dostali strach z těch procent. Ano. Takže my už tady, jak si správně řekl, registrujeme rozmíšky mezi TOP 09 a ODS, protože původní dohoda byla, že volebním lídrem bude předsedkyně TOP 09 ta Pekarová Adamová, jak se mne křesní jménem ani nevím. Markéta, myslím. Ano, podle mého názoru je to neskutečně hloupá ženská a velmi nebezpečná, protože hloupí lidé jsou vždycky nebezpeční. A už se to nelíbí. Celkem logicky se to nelíbí ODS a už se začínají dohadovat. Takže já bych ještě s tou trojkoalicí jaksi moc nepočítal. Ale co říkáš na to, že už se začali dohadovat i Piráti se STANem. Už tam se také objevily první rozmíšky a to, že někteří Piráti nesouhlasí s tím systémem, jak se dohodli na obsazování kandidátek. Takže tam to taky trošičku začíná jiskřit. Jak to vidíš? No určitě a hlavně tam si myslím, že ze strany Pirátů je obava, že by ti jejich kandidáti mohli být překroužkováni vlastně těmi různými starosty a primátory ze STANu. Takže z toho si myslím, že oni mají obavu a určitě to může také před těmi volbami vyvolávat ty různé třenice a různé dohady. Jsou samozřejmě teď na vážkách, jak dál postupovat, protože na jedné straně už tady máme pevný termín parlamentních voleb, ano. které budou 8. a 9. října tohoto roku. A to samozřejmě sebou nese i vlastně zahájení té volební kampaně,
vyčíslování těch nákladů, které jsou limitovány tou částkou 90 milionů korun. Takže na jedné straně oni samozřejmě mají ty různé rozmíšky, teď to tam začíná pnout, ale na straně druhé vlastně už se musí definitivně opravdu rozhodnout, jak postupovat, protože říkám, s tím jsou spojeny ty různé náklady a výdaje na tu parlamentní kampaň. Tak oni to mají, já si myslím, že to byla zlomyslnost prezidenta Miloše Zemana. Já si to myslím taky. Protože většinou oznamuje 3 měsíce předem, oznamuje teprve termín, přesný termín voleb a tím de facto otevírá kampaň. Ano, přesně tak. Oni teď měli v plánu, a to jsem se dověděl, zase takovýma různýma cestičkama přes známé, že oni měli v plánu totiž chytristiku. A to, že by jednotlivé strany si vyčerpávali těch povolených 90 milionů ještě před oficiálním zahájením kampaně, tedy před těma 3 měsícema. A pak by jim už to nevadilo, že by měli pro všechny 3 strany, teďka myslím ta trojkoalice, ano, jenom 90 milionů. Protože oni ty ostatní strany by už dávno těch svých 90 milionů do toho investovali, protože ještě by oficiálně koalice nebyla podepsána. A prezident... jako to, co říkáš, je, si myslím, velice, velice správné, protože, jak říkám, je to určitě ze strany prezidenta Zemana určitá zlomyslnost, na tom si myslím, že se shodneme. Ano, ano, ano. A určitě on to, z toho důvodu to takto vypsal dopředu. Zase, zákon on neporušil, protože zákon nedefinuje, jak dopředu mají být volby vypsány, ne, ale musí být minimálně těch 30 dnů před konáním voleb. A vždycky to tak bylo, že on skutečně to vyhlašoval opravdu těch 30 dnů před, kdyby byli v tom březnu, byl vyhlášen termín a teď to vyhlásil už vlastně koncem roku, takže myslím si, že teď oni právě jsou tím zaskočeni a jak říkáš, může to limitovat v tom čerpání těch financí. Na druhou stranu jsem, já osobně tvrdím spolu s některými politology, že v současné době se budou muset lidé rozhodnout mezi promuslimskými, proevropskými a to takže velmi proevropskými piráty a národoveckými SPD. Že to je v podstatě teď souboj mezi piráty a SPD. Protože kdo z nich dostane, a pak se k tomu ještě dostaneme, já mě zajímal tvůj názor, protože ten, kdo z nich dostane víc procent, tak bude, řekl bych, žádanější nevěsta. No tak určitě, jak jsme se bavili už před chvílí. No právě. Protože opravdu bude důležité podchytit každý hlas a buď ti lidé se chtějí vydat na tu cestu bruselskou, nadnárodní, která znamená teda rozmělnění České republiky definitivně v tom evropském moři, v tom multikulti kotlíku, která znamená příliv imigrantů, která znamená daleko větší cenzuru, totalitu, prostě všechny ty takové praktiky, které už známe z minulosti, anebo se vydají na tu cestu národní, která znamená, že se pokusíme zachránit to, co ještě máme, ano, a budovat si tu naši zem, uchovávat si ten náš prostor, kde jsme žili vlastně tisíciletí a kde jsme si budovali tu naši společnost. Máme tady určité zvyky, tradice, historii a nenecháme si to vzít. Takže to jsou určitě dvě možnosti. Volba, už to není jenom levice, pravice, protože ten termín dneska politologicky je dávno překonaný, to si myslím, že se shodnou všichni, ale je to opravdu o tom, zdali chceš volit národní strany, anebo ty globalistické, nadnárodní, proevropské, jak oni říkají, bruselské. Ano. Takže to je volba, která tady je. Jiná volba tady v těch parlamentních volbách, které nás čekají, nebude. A pokud si někdo myslí, že když zůstane doma a nebude volit, že se nic nestane, že to někdo vyřeší za něj, no tak to se velice mýlí, protože opravdu tím pádem je to riziko, že si nebudeme rozhodovat sami o vlastní budoucnosti, ještě vyšší. Tak ono stačí už jenom to, co nám tady nařizuje Evropská komise. Ano. Například my víme dneska,
teď se vrátím na jiný ránk, ale zase se potom k tomu ještě vrátíme, že nám Evropská komise řekla, že tady smíme mít pouze vyjmenované vakcíny proti koronaviru. A to ano. Pfizer BioNTech s tím svým sousložkou mRNA, Moderna, firmy Moderna, ano. To ano. Je to též, a potom nakonec AstraZeneca. A ta AstraZeneca, jak víme, spolupracuje s ruským Sputnikem. Ale Sputnik nám nebylo dovoleno nakupovat, a když Orbán si nakoupil prvních 6 tisíc dárek, nebo 60 tisíc, já teďka nevím, prosím vás, nechytejte mě za slovo, první várku, tak se zvedla taková vlna odporu vůči Maďarsku a vyhrožovali tak ohromnýma sankcema, v podstatě, že by jim na ně udělali totální embargo na všechny zboží tam i ven, jo? Že Orbán nakonec musel couvnout a nakoupit to svinstvo Pfizer. A tohleto, Tomáši, mě by zajímal tvůj názor právě, jestli by to, kdyby ty národovecké strany neuspěly, tak jestli by nám tohleto se úplně zvrtlo v to, že my tady budeme poslouchat na slovo jak mopslík někde u na gauči. No to, jak říkám, to nebezpečí je samozřejmě enormně vysoké, protože tady přesně o čem se bavíme, o tom, že nám Evropská komise přikáže, jakou my si musíme nakoupit vakcínu, jaký typ, od jakého výrobce, místo toho, abychom se my sami rozhodli na základě diskuze odborníků, lékařů, našich kapacit, jakou vakcínu a od koho chceme. Tak přesně to je ten diktát, to je ten totalismus té Evropské unie, kdy my vlastně nejsme vlastními pány v této důležité otázce, otázce zdraví našich občanů. Takže určitě, pokud bychom neuspěli myšleno národovecké strany v parlamentních volbách, no tak se ta situace bude ještě více zhoršovat a my budeme postupně a postupně, ono se to hezky osekává pěkně jako po kouskýčkách, přicházet o ty poslední zbytky těch svobod, které ještě máme. Proto já říkám, že i v těch parlamentních volbách se bude hrát o to, zdali chceme změnu ve smyslu setrvání v Evropské unii, anebo jestli se pokusíme po vzoru Velké Británie Evropskou unii opustit a pokusit se aspoň vyvolat referendum o tom, zdali bychom chtěli Evropskou unii opustit. Já jednoznačně říkám, že už nastal čas, abychom se z těch bruselských okovů prostě vyprostili a šli si vzít tu naši svobodu zase zpět. To si myslím, že je nejvyšší čas, ne-li 5 minut po 12. Já bych řekl, říká se za 5 minut 12, ale já si myslím, že už je 5 minut po 12. A že opravdu máme nejvyšší čas, protože pokud projedeme, myšleno my všichni národovci, a už je to jedno, ať je to jakákoliv značka, pokud letos projedeme parlamentní volby, tak se obávám, že za 4 další roky, v roce 2025, už nebude se o co hrát. Jestli vůbec ještě ty volby budou. To je otázka, protože pak budou chtít zavést samozřejmě korespondenční hlasování. Ty návrhy už tady jsou, aby se to dělalo, jako je to v Americe nebo někde, kde ta možnost je. A všichni víme, co korespondenční hlasování vlastně v dnešní době znamená. Že vždycky zvítězí ten správný názor. Konec konců už jsme to viděli nejenom v Americe teď, při těch posledních prezidentských volbách, ale nedávno před lety jsme to viděli v Rakousku při prezidentských volbách. To bylo naprosto to stejné. Vedl národně orientovaný kandidát a pak se to zvrhlo a najednou vlastně zvítězil ten zelený Van Belen. Tak a teďka, když jsi se zmínil Rakouska, teď jsem hovořil nedávno s našimi posluchači z Rakouska, a tam panuje vůči Kurzovi, tedy kancléři Kurzovi, poté, co vyštval po vymyšlené aféře Svobodné, kteří ho drželi, řekl bych, na hodně krátké úzdě, tak on teďka
podstatě to rozjel to proevropanství, mm-hmm. a je velmi neoblíbený u rakouských lidí. Ale co si zvolili, to mají. To též u nás. Ale zeptám se tě ještě jinak. Tomáši, já beru jako logické, že jestliže se někde objeví nějaká epidemie, tak první řadě by ten na správný hospodář, jak by se měla chovat vláda, tak by se snažil co nejvíc rozprostřít účinné léky, které mají ty výsledky dobré, zkušebně, aby je mohli lidé mít dostupné. Ne zadarmo, jak tady někteří říkají, ale třeba by, aby si je koupili. Ano, ano. A to se neděje místo toho, a teprve až by se zaléčil ten národ, tak pak by byla na místě aplikovat vyzkoušená vakcína. Ale oni jdou opačně. Tady neseženeš lék. Oni tvrdí, že to není lék proti koronaviru, proti covidu. Ale pan profesor Beran jasně prokázal a stovky lidí, kteří si sehnali ten izoprinosin soukromně, tak to potvrzují, že když se ten izoprinosin jí nebo bere buď preventivně, a nebo při prvních příznacích, takže ten to onemocnění trvá pár dní, 3-4 dny, bez velkých problémů. Mm-hmm. Nezdá se ti, nebo jak by si okomentoval tu nechuť vlády, aby sem ty léky, protože to není jenom izoprinosin, on tam na to funguje třeba neosin a další, že je ta nechuť vlády zaplavit ty lékárny od nejmenší vesnické po ty největší léky proti tomu covidu, když je to taková smrtelná pandemie? No, protože samozřejmě, co vidíme na první pohled, tak je, že se z té takzvané pandemie vyvinul obrovský biznis. To je to, oč se tady vlastně hraje. Takže oni nemají zájem na rozšíření toho léku, jak říkáš, aby byl dostupný, aby si ho lidé mohli koupit, aby preventivně mohli užívat, aby byli více chránění a imunní vůči tomu viru. Ano. Ale tady se udělala vlastně z očkování jakási svatá mantra a tvrdí se, že nic jiného než očkování, očkování, očkování nám nepomůže. Ale slyšíme to dnes a denně. Ráno zapneš televizi, rádio, neustále slyšíš, že kolik bylo naočkováno, kdy přijde jaká vakcína, lidé, aby se hlásili. A samozřejmě oni jsou zaskočeni tím, že vlastně velká část občanů České republiky je nedůvěřivá k té vakcíně. A ten počet nechat se očkovat samozřejmě lidí je malý a oni mají neustále s tím problém a snaží se vlastně tou masivní kampaní nám vtlouct do hlavy, že můžeme jedině přežít, pokud budeme očkovaní. A na vlastně straně druhé se dozvídáš, že i když ten člověk bude očkovaný, tak vlastně je nebezpečí, že bude infekční dál, že může tu nemoc roznášet a rozšiřovat dál. Tak co to je za očkování, co to je za vakcínu? To je vlastně úplně nesmyslné a popření všeho, pokud ti říkají, že vlastně pokud budeš chtít jít na fotbal, na sport, nebo do restaurace, do hotelu, na dovolenou, tak musíš mít očkování, ale vlastně jedním děchem se tady dozvídá, že můžeš tu nemoc, aniž by si třeba pocitoval nějaké nemoci a příznaky, roznášet dál. Nehledě na to, že skutečně to směřuje k tomu, že tady chtějí rozdělit lidi, ocejchovat je, ti, kteří nebudou očkovaní, tak budou mít menší práva, menší svobody než ti očkovaní. A to je také nepřijatelné, to je také naprosto skandální omezování osobních svobod našich občanů. Já si myslím, že skutečně ta pandemie, a bavili jsme se také o tom několikrát, že nikdo nespochybňuje tu nemoc, která tady je. Mnozí lidé měli těžký průběh. Opravdu to nebylo nic jednoduchého, co prožívali. Ale na straně druhé, my si tady vlastně jsme si nechali vnutit covidovou totalitu, kdy tady se likviduje celé
celé odvětví ekonomiky, kdy tady lidé jsou hnáni do chudoby, kdy živnostníci opravdu neví, co se s nimi bude dít dál, protože už to trvá skoro rok a vláda se nemůže divit, že ta ochota těch lidí neustále klesá, že to nechtějí respektovat. Oni se diví, že lidé jedou na hory, že se tam chtějí vyvětrat, být na čerstvém vzduchu. A nehledě na to, že ten covidový pošuk Prymula chtěl prosadit, aby lidé mohli maximálně 15 kilometrů od svého bydliště. No to je naprosto něco neuvěřitelného. To, co se děje v Německu, tam samozřejmě Merkelová jde tímto směrem. Takže já se obávám, že to všechno se zneužívá právě k omezování osobních svobod, k utahování šroubů. A pokud se neprobudíme, tak už se do návratu před těžko dostaneme. My už se nikdy nedostaneme do návratu před covid. Ano. Ale ono největší sranda, nebo spíš tragédie je, že pan ministr Blatný, který mimochodem on požadoval, Blatný, Prymula do toho nemá co mluvit teďka už, ale na jeho radu Blatný požadoval na vládě to omezení cestování maximálně 15 kilometrů, a to jenom proto, aby zamezil jezdit lidem na ty hory, protože jinak jim to zamezit nemůže. Ale pro mě stejný ministr zdravotnictví prohlásil, tedy Blatný, že i když budou lidé oočkovaní tím Pfizerem, a to dvakrát, takže to ještě neznamená, že budou stoprocentně imunní proti onemocnění covidem. Akorát, že ten covid u nich proběhne lehkou formou. Do paroma, Tomáši, co to je za vakcínu, která nechrání? Vladimíre, k tomu nemusíme být ani lékaři, ani odborníci. A když si jednotlivě srovnáš ty výroky, o kterých se bavíme, a nejenom ministr zdravotnictví, ale a další vlastně, kteří se k tomu vyjadřují a kteří jsou z oboru a jsou to různí imunologové a epidemiologové a další a další, tak samozřejmě ti logicky z toho musí vyplynout, že tady něco prostě nehraje. To přece není normální, pokud ti někdo řekne, že dostaneš dvě dávky vakcíny a že stejně asi proti tomu imunní nebudeš, no tak si řekneš, tak proč si to teda mám nechat do sebe píchnout? Právě. A tady je ještě další takový problém, a to je, že oni záměrně vyvolávají strach, ale mě by spíš zajímala ta otázka s tím zaléčením. Protože logika věci říká, když je někde někdo hodně nemocný, tak se teda dávají léky. A není to, prosím tebe, asi jsem s tím názorem jsem se setkal, na trestní oznámení proti vládě, která záměrně tím, že nerozšířila léky, proti, které účinkující na covid, takže v podstatě ohrozila velké množství lidí smrtí? To je samozřejmě ano, jedna z variant, která může být. Já se ale obávám, že oni by si to ošefovali tak, že by samozřejmě na straně druhé zase se objevovaly posudky a analýzy různých těch odborníků, kteří by říkali, ten lék v žádném případě nezamezuje tomu covidu a není to lék, který by to eliminoval a který by zabezpečoval snížení rizika. Takže ano, já si myslím, že to trestní oznámení je variantou, ale obávám se, a já s ním mám tak bohaté zkušenosti za posledních 15 let, že jakmile jsme dávali nějaké trestní oznámení na závažné kauzy, závažné věci a zdraví občanů závažná věc bez pochyby je, tak vždycky to bylo zameteno, smeteno, prostě nikdo se s námi vůbec nebavil. Bohužel tady ta politická situace je taková, že opravdu se tady straší, straší a straší a v těch lidech opravdu to vyvolává ten strach, logicky, hlavně v těch starších. Takže myslím si, že oni to mají velice dobře spočítáno, co si mohou dovolit a co si dovolit už nemohou. A já bych byl rád, abychom se už trošku hnuli z místa, abychom si uvědomili, že tady se hraje daleko o víc, než jenom o tu takzvanou epidemii, kterou prožíváme dneska. Samozřejmě tady se hraje o to,
aby nás naučili tím neostálým opakováním těch vln, ano, naučili být jak stádo ovcí, na přesně povel tak vypustit na pastvu, na zapísknutí a zase domů. Zase domů a nic, žádný společenský život, aby se náhodou lidi nespojili proti ním. Nedomníváš se, Tomáši, že po té demonstraci teďka nedělní, že se připravuje, už jsem takové náznaky zaslechl, zákaz shromažďování kvůli pandemii a šíření koronaviru? Tak oni z toho logicky mají strach, takže já si myslím, že ty zákazy a ty restrikce promýšlejí, jak to dotáhnout ještě k dokonalosti a jak to, jakým způsobem si to ošetřit, protože, jak přiznal i ministr vnitra Hamáček po té poslední demonstraci, která byla v neděli, tak vlastně to ústavní právo shromažďovat se je zatím nadřazeno nad ty zákazy a restrikce, takže oni sice mohou vydat to nařízení o těch rozestupech, rouškách a podobně, ale nemají zatím páku, jak zamezit a zakázat tomu shromažďování těch občanů. To, jestli chtějí připravit nějaké ústavní novely v tomto smyslu, a víme, že pan ministr Hamáček je v tomto směru velice aktivní, který by chtěl neustále vylepšovat ústavu tak, aby mohla vláda kdykoliv vlastně vyhlásit ten nouzový stav, aby mohly být v případě nouze třeba dotčeno právo na soukromí lidí. To znamená, že pokud bude nějaký nouzový stav, budeš mít nějaký třeba dům, budeš mít volné místnosti, tak oni ti ho zaberou a řeknou si, tady budeme mít teď my nějaký štáb krizový a budeme tady z toho tvého bytu nebo domu to řídit. To oni připravují stejně tak, aby bylo omezeno třeba právo nakládat s finančními prostředky, ano, jednotlivých osob. To všechno se připravuje, to oni mají v plánu, jenomže jsou si nejistí s tím, co by to vyvolalo, kdyby to takto řekli veřejně a kdyby to najednou před volbami takto prezentovali. Takže je mi jasné, že do těch parlamentních voleb si budou velice dávat pozor, aby něco takového neřekli nahlas a že něco takového chtějí. Hmm. Ale pokud se, jak říkám, nepodaří zastavit ty politické strany, o kterých jsme mluvili, no tak potom budou mít otevřenou cestu i právě k těm ústavním změnám a to si potom můžete být všichni jistí, že to bude znamenat přesně to omezení těch osobních svobod, o kterých jsem nyní hovořil. Další téma. Asi bude poslední před přestávkou. Před časem tady pan Hamáček oznámil, že pozval 300 amerických vojáků, zdravotníků. A prvních jich přijelo 27 a z těch 27 byli jenom 4 zdravotníci, přičemž byli tam 2 lékaři a 2 zdravotní bratři. Ostatní nevím, co byli. Teď už tady jsou všech 300 vojáků, ale nikde se o tom nehovoří. Já jsem od našich posluchačů dostal tu dislokaci. Oni jsou rozděleni na 3 části. Jedna část je v Brdech, právě v tom, v té oblasti, kde kdysi chtěli ten velikánský radar prý proti iránským raketám, ale bylo zaměřené proti Rusku. A druhá část je v Jincích. A třetí část je v tom logistickém centru ve Staré Boleslavi, že v těch kasárnech, kde vždycky, když tady dělají ty americká armáda ty svý paráde jízdy, jo, ano, tak tam vždycky spějí v těch velikánských prázdných kasárnech ve Staré Boleslavi. Takhle jsou dislokovaný. Co říkáš, Tomáši, na to, že se nikde o těch 300 amerických vojácích nemluví, ale ani se nemluví, kdy odsud vypadnou. Protože právě o kom se nemluví, nemusí vypadnout. Ten jakoby neexistoval. No. Oni se asi zřejmě rozptýlili někde všude možně, jak se o tom bavíme. Ale jak říkáš, ono je to možné, že tady budou také dočasně trvalé, no, jako tady byla sovětská vojska po roce 1968. Nicméně také to něco signalizuje. Proč jsou tady ti lidé?
proč vlastně, jaká je jejich úloha, jaká je jejich role. To je něco, o čem se, jak říkáš, logicky nemluví a určitě tady nejsou proto, aby někde v lese trénovali, jak mají dávat umělé dýchání postiženým. To si myslím, že tady ti lidé určitě nejsou a že jejich zaměření a cíle je naprosto jiné. Takže co k tomu dodat? No, bohužel, dokud nedojde k té politické změně, na kterou neustále apelujeme a chceme, tak se z toho prostě nevymaníme. My jako dělnická strana prosazujeme i odchod ze Severoatlantické aliance, z těch vojenských struktur, jako byla svého času Francie, protože si myslíme, že nám to skutečně nic dobrého nepřináší a určitě bychom měli především stáhnout všechny naše vojáky z těch zahraničních misí, aby pomáhali tady u nás doma. Protože tam... I v té situaci, která dnes je, tak aby pomáhali u nás doma se vším vybavením, které mají, různé ty nemocnice, prostě veškeré to zázemí, lékaři, to si myslím, že by bylo daleko prospěšnější, kdyby působili dnes doma. A současně se musíme také ptát, Vladimíre, určitě víš, s jakou velkou pompou byly vystaveny ty záložní nemocnice v Letňanech. Už to stálo 64 milionů korun, aniž tam byl jediný nemocný. A vlastně tam není nikdo. Nikdo. Tam není nikdo, tam je prázdná, obrovská nemocnice, která, jak říkáš, stála už přes 60 milionů korun, kdy vlastně bylo zaplaceno podnikateli, který to vlastní. Ano. A žádný užitek z toho nemáme. Takže já si myslím, že bychom se měli oprostit od těch gest, které vláda dělá, které neustále mají zdůraznit tu připravenost a vlastně odhodlanost bojovat s tím covidem a opravdu směřovat všechno k tomu, napnout všechny síly k tomu, aby se tady začalo normálně žít, normálně pracovat a normálně dýchat. Já jsem řekl nedávno, také jsem to prezentoval, já už nechci přežívat, já chci žít. Já se obávám, Tomáši, že se ti to nevyplní z jednoho prostého důvodu. Protože teďka přijde třetí vlna. Ano, pak čtvrtá. Pak čtvrtá, pátá, já nevím kolikátá. A za dva roky, pokud se něco nezmění ve volbách a to takže razantně a radikálně, tak za dva, za tři roky nám ani nepřijde, že... Co bylo normální. Co bylo normální, že jsme si mohli jet kam chtěli a bez toho ani nám to nepřijde. Podívej se, já jsem starý chlap, já si pamatuju, jak se... Je to příklad, ale ono to tak platí i o tomhletom. Jak se zavedly poprvé bezpečnostní pásy. Aha. To byl tenkrát z řad řidičů neskutečný řev. Jo, to se bránili se tomu, omezuje to všechno. Podívej se dneska. Dneska už ti to nepřijde, ani nepřijde, navíc máš auta, že když si ten pás nevemeš, tak to řve jak tele, tak si ho radši zapneš, jo? To je pravda, ano. A takhle postupem času... To samé bylo, když Ruml zrušil 60 na přání Evropské unie a dal 50. Jo? To jsme tam ještě nebyli a už to šel dopředu. Taky řev. A dneska jezdíme... To je prostě to osekávání postupné, tak. Pomalé, tak, aby si na to ti lidé zvykli. A zvykal vlastně, si. Jak o tom se bavíme, potom už vlastně jim ani nepřijde, že nemůžou nikam cestovat. Ano. Že si nemůžou jet na hory, podívat se někam do přírody, že musí být doma, požádat třeba o povolení, aby mohli cestovat. Ano, požádat o povolení, ano. Ano, ano. Bude muset být testován, jestli může jít na to. A to je přesně to, co oni chtějí. A Tomáši, co ty bys si radil? Já teda lidem říkám, je to jenom ve vašich rukou, ve volbách, ano, ale... Co jinýho na to? V nikom jiným to není. Jako to nám nespadne z nebe. Jako to nespadne ta svoboda, to rozhodování, to nám nikdo nedá. Pokud si to nevezmeme my sami, aha, pokud skutečně nezačneme
v těchto myšlenkách takto uvažovat a nebudeme si říkat ano, ona je to pravda, vždy tady prostě se děje něco, co není normální a pojďme tedy volit ty politické strany, které chtějí tu normálnost a které chtějí změnu, no tak se nic nestane, logicky. Ano. Máme to v rukou, máme to jenom my v rukou, nikdo jiný to v rukou nemá. A navíc nesmíme věřit prolhaným mainstreamovým médiím. A dneska... No tak to vůbec, to prostě, to přesně, podívej se na to a znova se vrátím k té Americe, co se tam dneska děje. Blokování na sociálních sítích. Dovedeš si představit ještě před pár lety, že by bylo možné zablokovat a umlčet amerického prezidenta? No, naprosto ne, naprosto ne. To je něco neuvěřitelného. To právě. A přesně to symbolizuje tu dobu, že vlastně ty globalistické skupiny vlastně mohou dneska rozhodnout o všem. Mohou vyřadit kohokoliv, mohou umlčet kohokoliv, pokud se tedy opravdu necháme takovýmto způsobem převálcovat. A nic jiného, když se mě ptají lidi, posluchači, pane Kapá, co proti tomu? Já říkám nic. My nic nezmůžeme, i kdyby tady 10 milionů lidí šlo s klackama, nezmůžeme nic, protože nás rozstřílí armáda. Jo, při nejhorším. Máme to ve volbách. Tomáši, neboj se úplně na závěr, že ty volby dopadnou naprosto stejně tak, jako ve Spojených státech. Myslím, já pořád se snažím být optimistou, byť po těch letech, kdy se v tom člověk pohybuje, samozřejmě bych měl mít zcela oprávněný důvod trošičku uvažovat jinak, ale pořád se snažím být optimistou v tom smyslu, že samozřejmě zatím tady korespondenční volby nemáme, i když se dějí jiné podivnosti, ano. Výpadky serverů Českého statistického úřadu a podobně, to samozřejmě ano, ale pořád si myslím, že máme šanci to ovlivnit svými hlasy a tím, jak máme svoje lidi v okrskových volebních komisích. Proto chci a také apelovat, a vždycky jsme to zdůrazňovali, že je důležité, aby se lidé do těch okrskových volebních komisí hlásili, protože nejenom, že z toho mají aspoň tu trošku finanční odměnu, která samozřejmě může leckomu pomoci, ale současně také ti lidé mohou dohlédnout na to, co se tam děje při tom sčítání těch důležitých hlasovacích lístků. Tak, tady ten apel byl velice důležitý a do těch voleb to bude muset opakovat ještě častěji. Určitě. Tomáši, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinku přestávku. Já mám dojem, že vy máte jako hymnu strany píseň Hranice od Tomáše Ortela, nepletu se? My jsme měli Dělník hymnu. Takový ten Dělník, taková ta jedna z prvních písniček Tomáše Ortela. A tak to ale já nemám. Samozřejmě rád si poslechnu jakoukoliv Vladimíre od Ortelu. Já se právě myslím, že Hranice, tak jsem ji tady připravil, takže pak si už posuneme obyčejné písničky, abych tak řekl, aby to nebylo monotematické. Takže ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou, ano? Já také. Je po přestávce a já volám Tomáše Vandase. Tomáše, slyšíme se? Hezký večer ještě jednou, Vladimíre, tobě i posluchačům Svobodného rádia. I tobě přeju hezký večer. A protože tady máme hodně SMSek, tak na ně půjdeme a já jenom připomenu, že můžete i volat na telefon známý telefon do studia Beta 731 720 756. Telefon je zapojený. Tak ale jdeme na SMSky. Tak už se podívám. Dobrý den, oba vás zdravím. Pane Kapal, co je na tom pravdy, že my postsocialistické státy taky používáme sčítací program jako ten americký, který tak nehorázně falšoval volby. Daneo, nebo tak nějak. Google odmítá napovědět. Přece takto už to probíhalo v minulých volbách. Do sněmovny se dostali neznámí piráti a podvodně TOP 09. Děkuji za pořad, Pepa z Ostravy. K tomuto dotazu se vrátíme. Vemu teď telefon a pak se k němu vrátíme, Tomáši, ano? Ano. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme, můžu mluvit? No, ano, můžete mluvit. Já jsem chtěl jen říct, že jak tam pan Vandas říkal o tom hlasování korespondenčně, jo, tak dneska ta ODS, TOP 09 a ten třetí komediant, pán Bíčkářský, chtějí, aby se to uskutečnilo to hlasování korespondenčně.
a pak vlastně nemá cenu vůbec chodit k volbám. To bude sfalšovaný 100%. To je zatím všeho Jirka Benešov, to je všechno zatím. Naschledanou. Naschledanou. Tomáši, povídej, co ty na to? No, já si myslím, že ano, oni to chtějí prosadit celá určitě, na tom jsme se shodli už, že ty tendence tady jsou. Teď se jim to ještě nepodaří do těch současných parlamentních voleb, to prostě nemohou stihnout. Nicméně to riziko, že se to zavede, to je velmi vysoké, pokud se tam tyto strany dostanou a budou mít možnost takové zákony prosazovat. Já bych ještě k tomu dodal, Tomáši, že nejenom ta trojkoalice, tedy ODS, TOP 09 a KDU ČSL, ale i Piráti a STAN to podporují. Ano, takže ano, tomu se budeme muset zabránit a správně říkáš, teď se to nepodaří, protože to by se musel změnit volební zákon. Ano. To už se nedá stihnout. Ale byl by to samozřejmě na ty volby velikánský, řekl bych, podvod. A teďka k tomu dotazu Pepi z Ostravy, že taky používáme stejný ten systém jako v té Americe. Já, abych se přiznal, tak já o tom nevím, že používáme stejný program. Já taky ne, já nevím. Ale každopádně ty podvody se tady dějí. Já jsem dokonce slyšel, a nevím, jestli je to, Tomáši, konspirační teorie, a nebo jestli je to něco na tom pravdy je, že už při posledních volbách byly SPD ukradeny 4% hlasů a přifařeny k Pirátům. Víš co, samozřejmě při těch volbách dochází k situacím, která jsou podivná a zvláštní. To je to, když ti vypadne ten sčítací server. Není to několik minut, třeba hodin dostupné, najednou to spadne. Takže samozřejmě to riziko tady je. Stejně tak je riziko, když jsou vlastně, když to vezmeš, nehlídané ty volební urny přes noc, protože se volí dva dny. Ano, máme tady volbu v pátek a v sobotu. Co se děje s těmi urnami zpátka na sobotu v noci? Já nechci být prostě nějaký opravdu tím postihnutý, že budu za vším hledat podvody, ale upozorňujeme na ty nesrovnalosti, které mohou ovlivňovat prostě ty výsledky. A kdybych se vrátil úplně do minulosti, do parlamentních voleb v roce 98, kdy z tehdejší poslanecké sněmovny vypadli republikáni, tak tehdy měli republikáni shodné výsledky ve třech okresech se stranou důchodci za životní jistoty, což byl tehdy opravdu úplně neuvěřitelný okamžik. Probíralo se to, jak je to možné, protože ta šance na shodné výsledky ve třech okresech je snad jedna k bilionu, nebo já nevím, abych si nevymýšlel, ale to bylo tenkrát také velice podezřelé. Tak máme tady, ano, bylo, já si na to pamatuju. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, ale šťastný u telefonu. Já mám spíš takový dva, nebo jeden postřeh a jeden spíš takový dotaz. Jednak já jsem byl teď relativně vážně zraněný, měl jsem nehodu, byl jsem v nemocnici dlouhou dobu a co jsem se tak tam ptal a co jsem viděl, tak jako ty lidi, a byla to fakultní nemocnice, jo, ty lidi nejsou tam moc, jako že by umírali podle mě na ten covid. Jo. Tam třeba se dělají veliký třeba bezpečnostní opatření. Bohužel jsem tam viděl i výstup pána, který byl nemotivní, který mu zanedbali tak karcinom prostaty, že už má i metastázy v kostech, jo, jeho 50 let a v celku je na smrt nemocný díky tomu. A takovýhle věci jsem tam viděl, ale že by tam jako houfně lidi umírali, jak se říká, že třeba ten pan Hamáček, co říká, jak to jako i bude, tak to jsem ani neviděl. Jo. A druhá věc, co mě nejvíc zaráží, to spíš tak, co byste mi řekli, no to, jako jak postupovat. Já jsem si myslel vždycky, že to je, co říká pan Hamáček a podobný svobodomyslný lidi, jako že lidi chtějí ty restrikce, jak jsem si vždycky říkal, to je blbost, nicméně co jsem takhle zbavil s těma lidma, oni to opravdu uvítávají, oni opravdu říkají, jako, že to je dobře, že se o nás starají a že je problém, že je tady moc velká svoboda. Já jsem se docela takový nešťastný a rozčarovaný. Jasně, ano, děkujem. Poslouchejte v rádiu odpověď, jo? Určitě, vám taky hodně zdraví. Taky hodně zdraví vám přeji. Naschledanou. Naschledanou. Tak, Tomáši.
Já bych se vrátil k té první části, co říkal volající, že vlastně dochází k tomu, že při té současné situaci se zanedbávají jiné vážné nemoci, že se odkládají operace, že tady vlastně i závažní lidé, kteří jsou postižený opravdu závažnou formou nemoci, rakoviny, leukemie a podobně, tak skutečně se mohou dostat do situace, že se ten jejich zdravotní stav zanedbá a potom už vlastně není šance ani na vyléčení. Takže to je věc, o které se podle mě prakticky nemluví. Na straně druhé určitě si zaregistroval, že vlastně letos u nás a v celé Evropě vymizela chřipka. Ano. Takže vlastně chřipka není, chřipka najednou zmizela. Hmm. Byla tady celá desetiletí a najednou chřipka není, což je také velice zvláštní a můžeme si to dávat lehce do těch souvislostí samozřejmě. A na straně druhé, víte, problém je v tom, že mnozí lidé prostě nejsou schopni uvažovat svobodně a přemýšlet a vlastně řídit si ten život sami, ale právě očekávají, že se o ně stát bude starat, že jim všechno bude nařizovat, co smějí, co nesmějí. A ono je to pro některé lidi pohodlné. Takže vlastně ti lidé čekají, co stát jim nařídí, my to splníme, stát nám nařídí, že nesmíme ven, že nesmíme si koupit to a to, no tak oni to dodržují. A to je právě i vinou vlastně té masáže, která je, která se na ně line z těch médií, vlastně od těch politiků, kteří jim říkají, ty musíš poslouchat, jinak budeš za to velice potrestán a budeš platit velké finanční pokuty. Takže já se nedivím, že prostě ten posluchač se s tím setkává, protože to máme i ve svém okolí. A prostě mnozí lidé mají takovýto názor. Co je vlastně také zvláštní, tak si vem, Vladimíre, že i vlastně lidé, kteří vlastně měli podobný názor třeba v mém okolí, tak najednou na ten covid mají názor třeba jako vláda, že musíme být doma, dodržovat, prostě rozdělilo to i tu, když to řeknu, vlasteneckou scénu. Ano, ano, rozdělilo. Jo, to také je samozřejmě určitý, když to řeknu, cíl a určitě pro nás je to velice špatně v tomto směru. Rozděl a panuj. Bohužel, no. Ano. Jinak, co se týče, nám tady volal minulý týden, myslím, že to bylo jeden posluchač, protože se mi o to žádal, že jeho žena a snad tkýně dělají někde na Olomoucku, dělají na Jipce, a že tam je poloprázdno, že není pravda, že tam je přeplněno na té Jipce a tak dál a tak dál. Další věc, tady se píše, že v Moravskoslezském kraji, v Ostravsku někde, na Ostravě, že tam musí být přistaveny mrazáky na mrtvé, ano. Protože nestíhají. Ovšem, oni tam nestíhají, jak jsem se dozvěděl, vůbec nikdy, protože je tam u nás je vůbec všeobecně málo krematorií a navíc je velice zajímavé, já nevím, jestli jsi to zaregistroval, ale ministr vnitra Hamáček vydal příkaz, spíš zákaz dovážení mrtvých těl ze zahraničí. Ano, to jsem zaregistroval, ano. Takže je tady jasné, proč jsou ty nemocnice přeplněny. Jo, a ještě jedna věc. Tady ve zprávách měla Soňa Zikmundová, je to už asi nějaký čas, informace, přesná čísla o tom, kolik VZP platí pojišťovna, teda pojišťovny, včetně VZP, za postele na Jipce. Ano. A když to je označený jako COVID, tak ta nemocnice dostane od pojišťovny o 416 tisíc víc korun na týden a postel, než při jiném běžném onemocnění. Tak je celkem logické, že každý je covidák. Potom samozřejmě, jak říkáš, každý de facto je pacient s covidem, protože pro tu nemocnici je to daleko ekonomicky výhodnější. Tak, přesně tak. Takže to je všechno jenom podivné, ale toho jsem si taky všimnul a četl jsem v jedné z diskuzí,
názor, já čtu někdy ty diskuze jenom proto, že získávám informace od lidí, kteří to ani nevědí, že je podávají, tak ten jeden pisatel tam řekl, že tam měl velmi těžkou chřipku a že to byla chřipka, věděl proto, že nestratil ani čich, ani chuť, což je klasický symptom covidu. Takže občas se ta chřipka objeví, ale oni i já bych řekl jednoduše řečeno, všechno je covid. Však tak, a oni ji označují za covid. Všechno je covid dneska. Přesně tak. Takže vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vítám pana inženýra. Pane Kapale, prosím vás, teď mi volala kamarádka, protože... Já nevím, s kým mluvím, prosím pěkně. Já nevím, s kým mluvím. Já nevím, s kým mluvím a dokud nevím, s kým mluvím, dokud se nepředstavíte. Jana, já jsem, špatně jsme se slyšeli. Tak, Jana, dobře. Tak, pane Kapale, říkala mi, volala mi kamarádka, přijáčete, vůbec nekoukám, že slyšela, že iniciovala poslanecká sněmovna zase výjimečnou schůzi, kde by se právě to elektronické volení mělo jako prosadit. Prosím pěkně, říkal pan inženýr Vandas, že to nestihnou. Je opravdu ta šance, že by to protlačili či nikoliv? Budu vás poslouchat a děkuji za odpověď. Pěkný den. Naschledanou. Děkuji za dotaz. Jenom pro upřesnění, nejsem inženýr, jsem magistr titulem, ale samozřejmě neberu to jako něco, co je jakoby ke zdůrazňování. Já spíš preferuji ten zdravý selský rozum. Takže to je jenom na vysvětlenou. A co se týká, oni samozřejmě mají snahu prosadit při různých zasedáních mimořádných různé zákony, ale tady už máme vlastně vyhlášeny volby, tady už máme vlastně, běží nám teďkon volební kampaň a tady už nemůžeme zasahovat do způsobu hlasování. Takže já se obávám, že to se bude týkat těch dalších voleb, pokud ta poslanecká sněmovna bude v tom složení, v jakém je dnes, protože oni to chtějí prosadit. Vemte si, jak jsme se bavili, oni tady mají velkou možnost to prosadit do budoucna, protože tady ODS je pro lidovci, Piráti, STAN i sociální demokraté, takže já si myslím, že oni by dneska při tom složení té poslanecké sněmovny našli dostatek hlasů pro to, aby to prosadili. To je otázka. Jinak, prosím pěkně, existuje taky zkrácené řízení, takzvaný stav legislativní nouze, kdy odpadají všechna čtení, to znamená první, druhé, třetí čtení, ano. Odpadají pozměňovací návrhy, odpadají vůbec diskuze a rovnou se přednese návrh a o tom se hlasuje. Takhle bylo v tomto stavu legislativní nouze naprosto nepochopitelně odsouhlaseny ty církevní restituce. Tak je docela možné, že by to mohly navrhnout některé strany i teď ve stavu legislativní nouze a to by se stihlo možná, protože zákony platí od jedné vydání ve věstníku zákonů nějakých, jo, ve vyhláškách. Že když vyjde ten zákon tiskem. Teď je samozřejmě otázka, nakolik bude vůle ještě těch, když to řeknu, těch velkých hráčů, jako je hlavně ANO, tedy v současné době, k tomu přiklonit se k riziku korespondenčního hlasování. Já si myslím, že ta vládní koalice, která bude mít podporu, a myslím si, že i komunisté by se toho měli bát, tak si myslím, že by dneska to asi projít nemělo. Ale ono se nejedná, Tomáši, ono se nejedná zatím o korespondenční hlasování, ale o elektronické. Jasně, ale samozřejmě víme, co znamená elektronické. Přesně, že? Tak. Já se na to budu zítra ptát Tomia Okamury. Jo, protože tady zítra bude Tomio Okamura o 20, tak se na to budu ptát. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové, video, kde známí zahraniční odborníci vysvětlují, že název vakcína se používá jen jako právní krytí. Údajně je to injekce s chemikálií, která má způsobit onemocnění.
Podle doktora Davida Martina a Judy Mikovičové na XTV profesor Beran přiznal, že očkování jsou účastníky klinické studie a budou sledováni 2 roky. Do studia zdraví Tomečková. Tak Tomáši, co ty na to říkáš? Já teda, abych se přiznal, jsem to video neviděl. Já jsem to také neviděl. Samozřejmě podle mého názoru všichni, kteří projdou tím očkováním, tak podle mě některá část bude určitě sledována, co to s nimi může provést, jestli nebude zpětná reakce, případně jaká bude zpětná reakce. Takže určitě je to zvláštní. Jo? Prostě myslím si, že to očkování samo o sobě prostě používat lidi jako vzorek, zkušební králíky, tak to je asi něco, co jsme tady zatím moc neměli, a to, že se ta vakcína vyvinula v tak krátkém čase, tak samozřejmě je velice zvláštní, a jak říkám, podle mého názoru je to hlavně biznis. Za prvé je to biznis, za druhé, my jsme tady měli před časem možnost, a říkali jsme to na rádiu, že na rozhodnutí české vlády se prodala fabrika, teďka nevím kde, na výrobu léčiv. Byla to česká fabrika. Ano, ta se prodala. Prodala se firmě, která spolupracuje s Pfizerem a má tam, protože Pfizer je společnost Pfizer BioNTech, kde má účast Bill Gates. A Bill Gates je podle mého názoru masový vrah. Protože tohleto očkování a vůbec ten COVID... To vždycky propagoval. Samozřejmě už před lety hovořil o tom, že bude nutné nějakým způsobem redukovat lidskou populaci. Přesně tak. A navíc tam mají vyrábět právě vakcínu a Češi byli určení jako pokusný králík. Takže já se obávám, že ten Pfizer, BioNTech, ta vakcína, takže opravdu nás jako Čechy bude používat jako pokusné králíky. Já za sebe můžu říct, že já se očkovat touhle vakcínou ani tou modernou nenechám. Do doby, než k nám bude smět být dovážen vakcína z Ruska Sputnik V, kterou objednává už 70 států světa, tak se očkovat nenechám. Já to určitě také nemám v plánu, protože samozřejmě nechci riskovat svoje zdraví a nechat si píchat do těla lidově řečeno nějakou chemickou sračku, nějaký sajrajt, který někde někdo narychlo vyrobil, aniž by to bylo vyzkoušeno, ověřeno, tak to já skutečně nemám v plánu, a takové ty demonstrativní akce očkování, prostě kdy známí lidé, umělci a další nás vyzývají k tomu, jak je to důležité. Kdo chce, ať si to nechá do sebe píchnout, klidně, budiš mu to přáno, já si počkám, jestli někomu naroste třetí ucho na hlavě, nebo já nevím, cokoliv jiného, ale já si to určitě do těla píchnout nenechám. Tak tady dotaz, co říká, dobrý večer, co říká pan předseda na hodinové video z nemocnice na Bulovce, kde nebyla ani noha a za celou dobu nepřijela ani jediná sanitka. Paní, co to natáčela, nakonec naháněla ostraha. A dále co říkáte, na polní nemocnici prázdnou v Letňanech, píše Vladimír Rásek, tak o té nemocnici už jsme hovořili. O té nemocnici už jsme hovořili, to samozřejmě je také opravdu zvláštní úkaz, když tady máme prázdnou nemocnici, kterou nikdo nepoužívá a platíme za ně desítky milionů korun soukromému podnikateli. A co se týká toho hodinového videa, já jsem to neviděl, se přiznám. Já taky ne. Nebudu tady hovořit o něčem, co neznám, co jsem neviděl na vlastní oči, ale já bych tomu klidně věřil, protože víš co, něco jiného je, když ti tady do médií vlastně někdo neustále chrlí takové ty poplašné zprávy a la Hamáček, jak si říkal, mrazáky a nestíhají krematory a já nevím. Pak jsou tam ti další pošuci typu toho Flégra, kteří,
kteří vlastně nás neustále straší 10 000 mrtvými, já nevím čím vším. Prostě to jsou opravdu šílenci. A na straně druhé pak ti lidé, kteří přímo asi v těch nemocnicích dělají, tak ti asi by měli sami o tom hovořit a právě vydat to svědectví, nakolik jsou vytíženi. Já věřím, že jsou vytíženi, že pracují na doraz, že toho třeba mají hodně. Chápu to, protože on vlastně nedostatek zdravotnického personálu se projevoval i před vypuknutím té takzvané epidemie. Ono to nebylo tak, že bychom měli úplně dostatečné kapacity, hlavně těch zdravotních sester, ale skutečně věřím tomu, že ta situace v těch nemocnicích v mnohých krajích je úplně jiná, než jak nám ji tady šíří vlastně prostřednictvím sdělovacích prostředků naši vládní politici. Tak ještě Vladimír Rásek dodává, že ta nemocnice v Letňanech spadá pod armádu prej. A hymna Dělnické strany sociální spravedlnosti se jmenuje Hadr. No, Hadr, já říkám, my říkáme Dělníček, protože je to o Dělníčkovi, ale samozřejmě je to Hadr, ano, ano, oficiální název je Hadr. Takže já to dám na konec našeho povídání, dám vaši hymnu Hadr. A to je taková správná, taková píseň, my jsme ji používali, jenom odbočím krátkosti, ještě než vlastně Tomáš Ortel byl úplně známý, byl to v těch počátcích někdy v roce 2006 a byla to taková naše opravdu hymna v uvozovkách. Tak, teď je mu telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana Vandase, Pepa ze severu. Zdravím posluchače Svobodného rádia a musím s váma plně teda souhlasit, protože nemocnice a lékaři jsou zkorumpováni, jo, tak jak to tam bylo řečeno, díky těm penězům prostě oni drží pusy a je to všechno šílený, já bych se nechtěl ani řešit k tomu covidu, ale zajímala by mě od pana Vandase, protože já jsem teda neslyšel, se omlouvám, první hodinu, takže nevím ty témata, ale zajímalo by mě, jestli jste náhodou neprobírali pana generála Lučanského a to, co se děje na Slovensku. Ne, neprobírali, neprobírali. Taky by mě zajímal názor a děkuju moc, držím palce a hlavně zdraví všem lidem dobré vůle a všem vlastencům. Mějte se moc hezky, naschledanou. Tak já děkuji za ten dotaz, protože to, co se stalo na Slovensku, kdy za záhadných okolností zemřel generál Lučanský, bývalý policejní prezident, tak to také o něčem svědčí, jaká vlastně vláda dneska na Slovensku panuje. Protože generál Lučanský byl vzat do vazby, ponechme stranou, jestli oprávněně, neoprávněně nebyl odsouzen, tak musíme na něj hledět jako na člověka, který je nevinný, to je jedna věc. Na straně druhé bylo zvláštní to, že už začátkem prosince byl vlastně hospitalizován v nemocnici prý po prvním pokusu o sebevraždu, kdy tedy si při tom sebevražedném, říkám v uvozovce, pokusu vyloupil oko, měl mnohačetné zlomeniny, zlomeninu nadočnicového oblouku, prostě naprosto brutálně zmlácený, dokopaný v takovém stavu, s vyloupnutým okem ho odvezli do nemocnice, tam ho dávali dohromady, aby tedy poté vlastně při druhém pokusu se on oběsil. Na bundě? Ano. Jo, to jsou prostě opravdu zvláštní okolnosti, kdy se toto může stát v údajně demokratickém státě. Tak asi logicky si člověk pokládá otázku, co věděl generál Lučanský, komu byl nebezpečný. Ano, ano. Nevěděl nějaké informace, které by mohly diskreditovat třeba současného premiéra nebo členy jeho kabinetu? No toto mě logicky napadá, když prostě generál Lučanský za takovýchto záhadných okolností vlastně zemřel. Rodině byla odpírána lékařská zpráva, on z vazby nemohl kontaktovat rodinu. No naprosto neuvěřitelné věci. Shodou okolností Marian Kotleba je členem parlamentní vyšetřovací komise, která se právě zabývá
úmrtím generála Lučanského, takže až s ním budu mluvit nebo si s ním psát, tak jsem zvědav, co se dozvím za zajímavé informace. Už informace, on sám už na sociálních sítích vlastně informoval některé své postřehy z toho zasedání té komise, že opravdu to, co se tam dozvěděli, že ten druhý pokus o sebevraždu nebo první, když byl, že tam údajně si některé ty zranění způsobil tím, že prý spadl z vozíku, no prostě jako logicky to nikdo nemůže pobrat a normální člověk takovýmto blábolům nemůže věřit. Já jsem generál, který byl celý život zvyklý být ve výcviku, odolný chlap, psychicky prostě jasně vytrvalý, tak tento člověk, aby se takovýmto způsobem dvakrát pokusil o sebevraždu, to je něco, co opravdu nemůžeme tomu věřit. Je to podobné, jako že se za sebevraždil ten milionář Epstein kvůli těm pedofilním ostrovu, který se za sebevraždil v vypolstrované celé 24 hodin pod kamerovým dohledem. Ano, přesně tak. Takže to nebo je něco podobného. Když byla nedávno, nevím teď jméno toho policejního důstojníka u nás, který měl v sobě asi 8 bodných rán, které se zasadil. Ano. To prostě to jsou takové neuvěřitelné věci, tomu, jak říkám, normální člověk nemůže uvěřit. Uvidíme, jestli se vůbec někdy dozvíme, o co se jednalo, ale každopádně s tebou naprosto souhlasím, někomu moc překážel, něco určitě, moc věděl 100%. A musel být odstraněný. Další dotaz. Dobrý večer, chtěl bych se hosta zeptat, jestli se neobává toho, že mu Twitter a Facebook smaže účty, stejně jako to udělali u Trumpa. Díky za odpověď, Marek od Pardubek. Já děkuji za ten dotaz, no, nějakou blokací na Facebooku už jsem si prošel, asi jako většina z nás. Na Twitteru se mi to zatím nestalo, nicméně nemyslím si, že jsem tak důležitý jako americký prezident, protože vemte si, že jenom na Twitteru sledovalo amerického prezidenta přes 80 milionů lidí. A je zvláštní, že Twitter smazal účet Donaldu Trumpovi, že prý podněcoval k násilí a vyzýval k nenávisti a podobně, ale takové další kontroverzní osoby, jako je iránský duchovní vůdce Chamenei, tak těm ten Twitter vesele umožňuje publikovat názory dál. Takže jednoznačně to bylo cílené. Ano. Oni potřebují prostě umlčet Donalda Trumpa ještě ty poslední dny, než odejde z prezidentského úřadu, protože se jim nelíbí to, co on publikuje, jaké informace tam dává. A prostě není určitě náhoda, že k tomu kroku přistoupili prakticky shodně. Twitter, Facebook, YouTube, prostě všechny ty kanály, kde on měl možnost v milionových, prostě tam, když to řeknu, možnostech ovlivňovat občany a sdělovat jim svoje názory. Takže znovu se ukazuje, že svoboda slova, svoboda projevu, to je jenom jakási fikce, o které se neustále hovoří, ale v praxi to je úplně jinak a jakmile někdo vybočí z té řady a má ty odlišné názory, no tak potom nastupuje tvrdá a nekompromisní cenzura. A já bych řekl, že svět pomaličku začíná hnědnout. Přesně tak. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Eva z Moravy a ještě pane Vandasi, se omlouvám. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych chtěla reagovat, jak ten pán říkal, že byl v té nemocnici a že vlastně tam neviděl, že by kolem umírali ti lidé na covid. Tak já musím říct, že mě strašně vždycky hned žlučí, když vidím ve zprávách a 13 000 lidí umřelo na covid, protože když to srovnáme se Slovenskem, kde byl udělán rozhovor, a já si to najdu, omlouvám se, rozhovor doktora Igora Kubovského s panem patologem Michalem Malkovičem, tak oni, když my před 5 měsíci už jsme měli, já nevím, asi 6 000 mrtvých uváděli, tak oni měli 60. A tento patolog vlastně si trval na tom, že ty jejich údaje jsou správné, že oni skutečně u každého, kdo umřel a měl covid, prováděli pitvu. Tak. Prosím? Ano, máte pravdu, u nás byly pitvy zakázány.
Ano, a u nás vlastně každý, kdo umře, a co umřel na rakovinu, nebo já nevím, na infarkt, ale měl COVID, tak vlastně je zahrnul do těch statistik. Ano, a ano. Lidé starší vědomili, že se nemusí tak panicky bát, že prostě je to skutečně celé napouknuté. Je to celé podpořeno tím, jak jste říkal, že oni dostávají ty nemocnice za tu péči od toho covidového pacienta obrovské peníze, takže oni v podstatě jsou tímto skorumpovaní a mají zájem na tom každého prohlásit za COVID pozitivní. Za COVID pozitivního. A to dokládá i třeba video sestry z New Yorku, která tam pracovala v nemocnici Elmhurst. A ona poté, co tam viděla ty poměry, tak vlastně vzala skrytou kameru a natáčela přímo vlastně na těch hýbkách, kde ukázala, tento pacient neměl COVID, ale poté, co zemřel, myslím, že zemřel na mrtvici, tak prostě ho najednou prohlásili za COVID pozitivní. Ukazovala, dávali pacienty, kteří přišli do nemocnice s jiným problémem než s covidem, neměli covid, ale říkala, oni je umístili na pokoje s covidovými, on se tam ten člověk nakazil, měl 37 let a kvůli špatné péči, skutečně to říkala, špatná péče, dali ho na ventilátor, když měl nějaké problémy, které vlastně byly jakoby kontraindikací, tak umřel. Takže ona z toho byla úplně jako v šoku a proto vlastně vzala tu skrytou kameru, aby to natočila, protože tato nemocnice vlastně byla vyhlášená tím, že tam umřelo nejvíc lidí na COVID, ale ona chtěla pomáhat z Floridy. Ale bávám se, že tímto jako zdravotní sestra nejspíš v Americe skončila, že vlastně ukázala to, že těm doktorům vůbec o to zachraňovat ty lidi nešlo. Přesně tak, děkujeme. Tak jo, tak to jsem vám jenom chtěla dát informací. Pořád a přeju krásný večer. Taky, děkujeme, dobrou noc. Děkujeme, hezký večer. Tak Tomáši, co k tomu říkáš? Já myslím, že to, víš co, Vladimíre, to všechno zapadá do těch informací, které se dozvídáme prostřednictvím třeba těch sociálních sítí, těch videí, těch informací, které jsou naprosto odlišné od toho, co se snaží prezentovat vlády evropských států, americké vlády. Prostě je ta realita, si myslím, že je mnohdy opravdu jiná a skutečně to zapadá do toho schématu, že je to jeden velký biznis. A jeden velký podvod. Ano. Jinak já osobně proti té nemoci, znova říkám, ten virus je tady podruhé jiný, teď k nám přijde třetí vlna, jiný virus, to znamená, že už nebudu imunní proti tomu té dvojce, tomu koronaviru 2, který tady byl teď na podzim a v zimě, ten, který má přijít teďka v lednu až v březnu, tak to bude zase jiný, tak je uměle připravený lidmi v laboratořích. A je to jenom proto, aby dostali lidi do ohrad, aby lidi zavřeli doma, aby je totálně zničili jim jejich všechny svobody. No, aby měli, víš co, aby měli pořád jakoby důvod zavádět ty další a další opatření a další restrikce. Ano, přesně tak. Další vemu telefon. Dobrý večer, teď už můžeme povídat. Dobrý večer, tady je Marek, já vás moc zdravím, pane Kapala, i zdravím vašeho hosta a chtěl bych takovou už tom poznámku k tomu covidu a samozřejmě takové často zmiňované faktu, že nedostatek zdravotnického jako personál. Já samozřejmě dělám ve zdravotnictví všichni moji přátelé taky a problém v tom, že vlastně v podstatě na rozdíl od normální chřipky, jsme tomu samozřejmě spousta zdravotnických jako personálu, když má chřipku, tak s tím chodí jako do práce a podobně, kde se různě přechází a neřeší se to, tak samozřejmě jako dneska jim vlastně vlastně nařídit jako karanténu a tím pádem vlastně jdeme tomu spousta vlastně lidí je de facto tak jakoby vlastně nuceně doma. Tím pádem samozřejmě to zdravotnického personál je tam třeba jako polovina. Že to je určitý problém, takže samozřejmě jako normálních chřipkových jako epidemie se to vůbec vlastně jako neřeší, když samozřejmě ty projevy a podobně jsou víceméně jako podobné. A potom samozřejmě ohledně ty vakcinace, taky samozřejmě je věc ta, že skutečně ta přirozená vakcína nebo ta přirozená imunita jako získaná je de facto trvá řádově několik jako měsíců a bohužel skrz jako média si skoro lidí jako myslí, že když se nechá vlastně očkovat, takže de facto to bude imunita, která bude trvat třeba řádově jako několik let, jak když se nechá někdo se očkovat na spálu nebo proti třeba spalničkám a podobně. A to je právě ten velký problém, že vlastně to bude muset dělat jako každoročně, možná i samozřejmě dřív než jednou asi za rok očkování a to se vlastně spousta lidí jako neuvědomuje. Ano, je to tak po půl roce. Přesně tak, takže to jsem chtěl jenom říci, přeji vám hezký večer, děkuju. Děkujeme. Hezký večer, děkujeme za názor.
Tak je to přesně tak, já jsem to taky četl, že ta vakcína, a oni na to upozorňovali, bude mít jenom půl roku tu omezenou, a není to ani imunita, protože ten virus můžeš chytit, akorát, že ten COVID nebude tak tvrdý. Tak to je prostě nějaká pseudovakcína, prostě, která je lidově řečeno o ničem. No přesně tak. Další SMS-ka. Dobrý večer, zklamal mě opět Zeman, když řekl, že doufá, že Biden přehodnotí odsun vojáků z Afghánistánu, píše Jitka z východních Čech. Tak Tomáši, co ty na to? No, bohužel prezident Zeman se podle mě v posledních měsících velmi výrazně odchýlil od názoru lidí, kteří ho podporovali a kteří ho volili. To si myslím, že je naprosto jasné, protože on vlastně v těch posledních týdnech a měsících vyjadřoval úplně neskutečnou podporu Babišovi, což by ani tak jako nepřekvapilo, nicméně to neustále adorování toho očkování a vůbec toho všeho těch zákazů, restrikcí, to mě velmi, velmi mrzí a vadí, ale současně to také vypovídá o prezidentovi, on už vlastně de facto nemá nějakou motivaci se někomu zavděčovat a mluvit, jak chtějí jeho voliči. On prostě ví, že v roce 23 končí jeho mandát a podle toho on se dneska chová. Takže já si myslím, že jeho současné chování a prezentování těch názorů je asi zklamání pro mnohé lidi. Pro mě tak ne. Já jsem volil prezidenta Zemana jako to menší zlo, jak jsme se o tom bavili a měl jsem k němu výhrady za to, jak on se vyjadřoval ke mně a k naší politické straně. Takže myslím si, že mnozí jeho opravdu obdivovatelé a jeho věrní fanoušci jsou dneska zklamáni z toho, jak on se prezentuje a jak se chová. Je velice krátce, prezident Miloš Zeman vždycky byl pro naši přítomnost v Afghánistánu. Vždycky ano, byl pro. Ano, takže ano. To není. On vždy horoval pro zahraniční vojenské mise. Přesně tak, pro všechny. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal Střebiče. Já prosím vás zdravím, pane Kapale, zdravím pana Vandase. Já bych chtěl jenom takový update, vy jste se tam bavili, že jsem tam říkal ohledně té olomoucké nemocnice. Ano. Tak jenom já bych chtěl takový update dát. Teďka vlastně já jsem o víkendu se bavil s rodinou, nebo vlastně s tou příbuznou, která tam dělá, velice blízkou příbuznou. A ta říkala, že teda jako mají nárůst počtu těch pozitivních na COVID, že to určitě je během těch svátků a to, ale že těch vážnějších jako o moc není, že to je tak zhruba stejně, ale že se objevilo tam jedna věc, nebo prostě už jsou docela naštvaní, že tomu říkají syndrom TV Nova, jo? Že tam prostě přijdou lidi, a třeba i na obvoďáky jsou naštvaní potom, protože třeba obvoďák jim řekne, že když po 12 dnech nezaznamenají třeba nějaké zlepšení, takže mají jet do nemocnice a to. A těm lidem třeba ve skrze nic není, ale prostě trvají na hospitalizaci a tak. A třeba tam modelový příklad, který to se opakuje, jo, že prostě třeba přišla tam paní, jo, a říkala, že se jí strašně blbě dýchá a tohle se to u něj udělali různé ty saturace a nevím co, prostě tu nasycenost kyslíkem a zjistili, že je úplně v pohodě, prostě, jo, že to jenom potřebuje vyležit, ale že jako dýchání by měla mít v pořádku. A ona začne hysterčit, že prostě musí, že se jí blbě dýchá, že musí být hospitalizovaná a tak. A ti lidi jsou prostě, abych to zhrnul, jsou vystrašení, jo. Říkám, ty sestry tomu říkají syndrom TV Nova tam interně, jo. Že prostě fakt lidi jsou vystrašení prostě a zmatkujou. Místo, aby prostě se uklidnili, mají nemoc, musí to vyležet, tak prostě blázní, lítají a když už se dostanou do té nemocnice, tak trvají na hospitalizaci a prostě vyvádějí, jo? Takže asi tak. Děkuju za informaci, pane Michale. Děkujeme za informace, za názor, hezký večer. Vám také, pánové, hezký večer a díky za skvělý pořad, já zase děkuju za to vám. Mějte se hezky, naschle. No, jinak Tomáši, já jsem zaznamenal případ, četl jsem to, že podobný, co říkal pan Michal, a to, že přišel starší pán s tím, že má COVID a že chce hospitalizovat a oni ho vyšetřovali a zjistili, že ne. A on dnes taky tvrdošíně trval na hospitalizaci a nakonec se přiznal,
že se pohádal s babkou a že už to s ní nemůže vydržet, takže si chtěl od ní aspoň 14 dní odpočinout v nemocnici. No to je sice hezké, no ale přesně to ilustruje to, o čem se tady bavíme. Přesně prostě tak. Ti lidé to zneužívají, prostě nemocnice, když mohou, tak je vezmou, protože zase mají s tím spojené ty finanční prostředky naprosto jiné, takže vytváří to vlastně celkově dojem takové té nafouknuté bubliny, ale pozor, nesnižují vůbec třeba ty vážné případy, které jsou, to také se na tom shodneme, ale určitě, jak tady se shodneme i z těch svědectví, ta situace je přikrmována hlavně sdělovacími prostředky. Přesně tak. Tady jenom glosa paní Ivy z Moravy, že není důležité, jak volí, jak kdo volí, ale kdo hlasy počítá. A to je přesně o tom, tvrdím, Tomáši, že by měli mít ty politické strany možnost, anebo veřejnost, kontroly i v těch centrálních sčítacích počítačových centrech. Vladimíre, samozřejmě nejlepší bylo, když byla tehdy vlastně státní volební komise nebo komise volební, která byla složena přímo v ústřední volební komise. Ano, tehdy. Se to jmenovalo, která vlastně, kde byly zástupci politické strany, které kandidovaly. Přesně tak. Já o tom budu zítra mluvit taky s Tomiem, protože on tvrdí, že stačí, aby měli ta strana v každé volební komisi, ale těch je asi 13 tisíc. To nelze popsáhnout. Přesně tak. Skutečně tehdy to v 90. letech byla vlastně ústřední vlastně komise volební, která měla zástupce tam delegované, politické strany tam delegovaly své zástupce a ti přímo byli u dění, u centra dění. To si myslím, že bylo naprosto, naprosto ideální. Pak došlo ke změně volebního zákona, přesunulo se to vlastně pod ministerstvo vnitra, vznikla státní volební komise, která je pod plnou kontrolou tedy ministerstva vnitra. No a samozřejmě tam už do toho dění, do toho centra dění, ty politické strany prostě nevidí. Mohou vidět pouze do té okrskové volební komise. Tak další tady SMS-ku vemu. Dobrý večer všem lidem dobré vůle. Pokud můžu poradit lidem, kteří nemají důvěru ve vakcíny proti koroně, kterou nám vnucuje EU, a chtěli by mít protilátky, je tu vakcína Imovax polio, určená původně proti dětské obrně. Zkoumáním bylo zjištěno, že děti nemají těžký průběh koronaviru díky této opravdu vyvinuté vakcíně. Nemám otázku, ale pan Vandas má názory, které mají hlavu a patu. Fandím, Martin Spacova. Děkuji za podporu a přeji také hezký večer. Díky moc. Já se jenom obávám, že si člověk nebude smět vybírat vakcínu. A to je ten problém. Právě, ano. To je ten problém, takže ještě máme pár vteřin, takže vemu ještě jednu. Zdravím, chřipka zmizela zřejmě, protože na ní zabírají protikovidová opatření. Lubomír Ajmut píše. Já si myslím, teďka jsme slyšeli, že ta chřipka tady je, ale že se to počítá jako covid a ty lidi jsou normálně, když si jdou testovat, tak jsou poslani do karantény a oni to vyležejí. No? Víš, co mě vždycky fascinuje, že se třeba na webu objeví na seznamu, že se za ten uplynulý den vyléčilo 10 000 lidí. Ano. A kdo je vyléčil? No ti lidé se vyléčili sami, byli doma, leželi, vzali si paralén, vypotili se a jsou vlastně prošla jim karanténa a jsou v pořádku. Ale to je normální léčebný postup, no, když člověk má covid a zeptá se lékaře, co mu na to napíše, on řekne, berte paralén, kapky proti kašli, vitamíny, vyležte to, buďte v klidu a hodně pijte. Jo, to je všechno. No přesně tak. Takže takhle to není. Tak já vemu poslední telefonát, a protože už vám přetahujeme, a to bude poslední telefonát dnešního pořadu. Tak prosím, dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre. Zdravím i pana či Tomáše Vandase. Tome, ahoj, tady je Leoš Bucký u telefonu. Ahoj, dobrý večer. Taky chci popřát i Tomášovi Vandasovi do nového roku hodně štěstí a zdravíčka, protože v té podobném roce je poprvé ve studiu nebo na Svobodném rádiu.
takže hlavně to zdravíčko, ať slouží. A jinak jako, pane Vladimíre, já si připoju taky, ty sračky do sebe si píchat taky nenechám. A můj očín taky ne. Takže ať si to ta Evropská unie pěkně strčí, víte kam. Do zadního otvoru výfukového potrubí. Zcela správně. A jinak jako chci apelovat taky na lidi, prosím si Svobodného rádia, říkáte to velice správně, aby opravdu teď na podzim, jak budou ty parlamentní volby, šli co nejvíc do těch volebních komisí. Jo, protože to bude opravdu velice důležité. Já tam budu taky. I když jsem původně nechtěl, ale půjdu, protože tyto volby opravdu... Určitě, to je důležitá půjdu. Věc. Ano, je to velice důležité. Ano. Takže, pane Leoši, díky za zavolání a přeji hezký večer. Vám děkuji obou vám taky a všem posluchačům Svobodného rádia. Papa, tak jo, dobrý. Takže, Tomáši, k tomu se nedá co říct, protože pán neměl dotaz, pan Leoš Vudský, že jo? A... Já si myslím, že všechno jsme probrali docela detailně za ty dvě hodinky. Já taky bych řekl i dotazy. Omlouvám se lidem, našim posluchačům, že ne všechny telefonáty a ne všechny SMSky jsme stihli, protože toho tady se vyhrnulo tolik, že se to prostě stihnout nedalo. Takže Tomáši, děkuju. A to jsme to brali rychle, hodně jsme toho probrali. Určitě. Snažíme se vždycky. Ano, vždycky se snažíme. Tome, já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas, jenom upozorňuji posluchače, že tentokrát i po druhé, jak v prosinci, tak teď v lednu, Tomáš nesedí vedle mě ve studiu, ale je doma, protože jsme lidé, kteří jsou dbalí zákonu a nařízení, takže jsme poslechli, aby se lidi málo nevídali a nestřetávali se, takže jsme využili elektroniku a byl tento pořad. Já myslím, že si to jindy vynahradíme určitě. Vynahradíme určitě. Budu se těšit na viděnou nejenom s tebou, Vladimíre, ale doufám, že se uvidíme zase na setkání třeba Svobodného rádia, až to bude možné, a abychom si probrali všechno, co nás čeká, co nás nemine, a hlavně to budeme směřovat k těm parlamentním volbám a o těch se budeme asi bavit, si myslím, hodněkrát. Ještě častokrát. No a jenom na závěr, já teda, jestli přežije ta restaurace na Velké Dobré, tak se, jestli přežije, tak se budeme těšit, že v tom květnu snad už to bude uvolněné a že se to setkání bude moci konat. A že to nedopadne tak, jako v loni, kdy jsme to měli zakázané. Takže to je všechno, Tomáši. Přeju ti v práci, v životě všechno nejlepší do toho letošního roku 2021 a děkuji. Hlavně to zdravíčko. A zdravíčko, přesně tak. Tak jo, měj se hezky, ahoj. Hezký večer všem posluchačům a Vladimíre, tobě taky samozřejmě. Budu se těšit brzy na viděnou nebo naslyšenou. Určitě na viděnou nebo naslyšenou. Tak jo, ahoj, dobrou. Na skle, dobrou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s předsedou Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomášem Vandasem. A protože jsem si prvé splet tu hymnu, tak ji teď pouštím. A za tu dobu předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta je to všechno. Přeji vám dobrý večer.